No. Co, nafotila jsi to všechno? Ne. Domů si Ale jako víš co, to se nejí. Haló. Trubko. Ale co myslíš, že ti dávají v čínských restauracích? No. Počkej. Kam jdeš? No někam jde? Nejsou předem. Hasa, si, že... No to se si budu mít, vyplivní to. Můžu říkat takhle dlouho, no. Takový negramot tohleto. Podívej, jak čuní teď. Ty tam si volete? No to tak, pokud nevisí. Pokud má svaly, taky to nebolí. Takhle? Udělej si salto posále. Dělám s Bryťou. Vždycky mám packy, já mám přelet. Já to dělal s Páňou, ale teď Bryťo. už je protivné.